Tak zápas bude hodnotit asistent Slavie, pan Michal Medvecký. Tak jak hodnotíte zápas dnešní? Tak já ho hodnotím suprově, kdy výsledek je stejný, jak když jsme hráli u nás doma. Prohráli jsme smolně v koncovce. Holky dneska předvedli úžasný výkon. Kdy takhle srdnatý výkon jsem fakt neviděl, aby jsme celou druhou půlku odehráli v pěti holkách. Štěstí se přiklonilo na naši stranu a já jsem strašně šťastný. Série se přesouvá zpátky k nám, je to 1-1, myslím, že to je úžasný basket. Zápas za Slávy bude hodnotit Eliška Žílová, tak i od tebe poprosím hodnocení zápasu. Myslím si, že jsme mohli vidět další skvělý playoff. Mám pocit, že je stejný výsledek jako minulá, akorát opačného rázu. Já musím vyspeknout poklonu celému našemu týmu, protože se nám nehraje nám Daria Dutiuk a do toho se nám zranila Kača Sucharová. Takže to, jaký ten tým dneska měl morál to zvládnout, tak jsme tam. Tak mám tady pana Miroslava Volejníka, tak poprosím vás o zhodnocení zápasu dnešního. No, tak já jsem rád, že my jsme po první čtvrtce, kde soupeř šel do velkého vedení, tak jsme v druhé čtvrtce toho dokázali obrátit. Provádili jsme perfektní obranu, opravdu to byla nádhera a bohužel v druhém poločase jsme se asi trošku začali utápět driblinku, některé pozice střelecké nebyly připravené, tam jsme udělali pak nějaké chyby i v doskoku a mrzí mě ta zahraná úplně koncovka, ale dneska víc štěstí měli soupeři k tomu gratuluji. Škoda těch ztrát, kde jsme tam ztratili na půlce v poslední čtvrtině asi 2 nebo 3 míče a šli soupeři sami do koše, tam se to asi lámalo a tak pokračujeme dál v sérii. Ve domácí hráčky tady mám Martinu Šobrtovou, tak jak hodnotíš zápas, Martino? Tentokrát to dopadlo šťastnější konce pro Slavy. Přesně, že jsme tady měli úplně nádhernou diváckou kulisu, diváků se to, co tady pro nás vytvořili. Tyhle koncovky jsou trošku o štěstí, trošku o tom poupadne. Myslím si, že nám hodně umily potom fyzické síly, pod košem bychom nebyli schopni doskočit.